je syn starobyla a vlastně je nástupce, když se něco stane jednou se starobylem, tak tenhle ten rozumrat zastane jeho roli. Já už toto zkušenost mám zo Slovenska a poprvé, keď jsem to zažil, tak mi to bylo směšné. Dokonce, keď jsem se prvýkrát viděl v maske, tak jsem akože sám seba nespoznával. Velká sranda byla, že keď jsme se stretávali na té chodbe, čo jsme naozaj kamaráti, ktorí sa vydávame na dennodennej bázi, nielen kolegovia, tak jsme sa navzájem nespoznávali, že kto je kto, že si iba tak chodil, že ty si ktorý, a až podľa čert, keď si tak nejako zaostril, tak si zistil podľa postavy, že kto to je. Jako stávať sa kočkou je pro mňa relatívne časté a obvyklé, takže teď si to v podstatě užívám tak jako vždy, jenom se jinak namaluju, jenom jinde budu stát. S jinýma lidma krásnýma se budu potkávat na jevišti. Co se týká té pohybové stránky, té štylizace a takýchto věcí, tak to je celkom jakože sranda, že si to celkom užíváme, nebo se můžeme zahrát na děcka. Rambajs je potvora v tom, že on přijde v podstatě na tři čísla na javisko, zožerím všetku slávu a odjde. To je za málo námahy, veľa efektu. Měli jsme vždycky tak 3-4 kočky, takže v podstatě jsem sledoval, jak se chovají, jaké mají zvyky a jak prostě reagují. Tak já ji hraju už po čtvrté a vždycky jinak, doufám, nebo možná mám ten pocit. A v tady tom nastudování si představuju Rozumrada jako tak 19-letého kluka, který je tak trochu floutek. Uvědomuje si svoji zodpovědnost za celou tady tu tlupu koček, ale přitom ještě má v sobě toho rebela. A jednou za čas tajně mluví sprostě. Kočičky jsou pro všechny. Tady to divadýlko si myslím, že unesou i děti, i dospělí a i milovníci psů. Akorát musí přijít bez nich, to už jsme říkali. Já basta!